Takže čau, vítejte u tohoto videa na mém kanále a tady to jsou 6. herní ochutnávky. Dneska jsem si vybral, že si zahrajeme Bloons Tower Defense 5. Bude to asi na dlouho, takže to musíme trošku urychlit. Takže... A normálně se to hodně seká, ale to je vždycky tady u té hry, protože to je hra na mobil, že jo, normálně. Takže tady to je nějaký jen upravený. Tak, co si zahrajeme? Nebo o čem je vlastně ta hra? No, jak to vysvětlit? To spíš pochopíte v rámci hry, no. Tak, tady si můžeme vybrat mapu, jakou chceme. A nebo taky ne, jo, můžeme. Tak, nějakou, jakou opravdu chceme mapu. Já bych využíval mapy, kde je voda, ale zas, aby tam bylo i hodně pevniny. To je podle mě nejlepší. Tak a teďka si můžeme vybrat, jak moc těžký to chceme a pak za to dostaneme určitý počet peněz. Takže já bych dal medium normálně a jdeme na to. Tyhle z té hře jde vlastně o to, že každou chvilku vám budou vlastně jezdit z jednoho konce mapy balónky, no a vlastně vy je nesmíte propustit, celý smysl hry. Doufám, že jedna opička na to stačí. Zatím. A pak ještě můžeme různě vylepšovat a dostáváme právě další věci takovýhle. A abych si vylepšil, no tak nevylepšil, no. Tak další hru a ještě jí sem dáme jednu kamarádku. Bych to mohl možná trochu stišit, ale ne, necháme to být. Tak, teďka se nám vlastně odemčela, co to je za slovo, sakra? Odemkla jedna schopnost u těch opic, takže zase jsou o určitou část silnější. No a červený balonky jsou na jednu ránu a modrý jsou na 2 rány. Tak, další schopnost se nám odemkla. Tohle myslím. Tady nahoře vidíme, kolik máme peněz a můžeme propustit 150 balónků. Jenže 150 červených balónků, ale jenom 75 modrých třeba, že jo. Tak, máme dalšího. I když ten taky není moc dobrý, takže já to ještě nechám bejt. Doufám, že to zvládnou. Není nějaký vylepšení u nich? Ne. Tak to už asi jen tak nezvládnu tohle. Já dám pro jistotu ještě jednu sem, když tak ji pak prodám. A já bych tu hru normálně zvětšil, ale nejde zvětšit, takže... Počkat, tady tu prodáme. A tuhle tu prodáme. Dáme sem tuhle. Aha, my ještě nemůžeme vylepšovat, tak to je blbý. Ne, počkat, sem jí dáme. A tam ji můžeme nechat taky. Je jich tu docela dost, pak těch opic dalších až po ty nejlepší, no. No a taky různý balónky mají určitou rychlost, třeba pak mají balónky, které musíme dát na 20 rán, ale jsou strašně rychlí, nebo pak jsou zase jo, skvělý. Teďka máme hřebíky, které stojí $30. No a ty pak můžeme prostě plácnout kam chcem. No a ty myslím, že 10 balónků. No a já to ještě zrychluju, protože tu nechci sedět 2 hodiny s ním, takže... A nestíhají, a já nemám to. Tak teďka použijeme ty hřebíky jedny. Hop, jsou tam. Takže takhle nějak to funguje. Třeba koupit ještě jednu tady tu, aby... Ne, to nebudu, ale...
Já udělám svůj takový trik, který dělám skoro vždycky, když... Aha. Tak to je trochu dražší, než jsem myslel, no. Tak, má už další dosah. To se mi líbí. Ježišmarja. Pokračujeme. Jo, to je moje oblíbená opička. Prodat, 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 prodat. Protože teďka tu je tahle opice. Hop. A sem dáme ty malý. Ne, tuhle ne. Na to už nemám penízky. Tak, můžeme. Jo, vyplatilo se to. Jsou lepší tyhle opice. Tak, máme level up tady, takže můžeme je už vylepšit za sleep. Teď to nevím úplně k čemu je. To vylepšení u těchto z těch opic. Podle mě to nic nedělá, ale nějaký rychlejší útok nebo co. Nevím, já tomu moc nevěřím, podle mě to nic nedělá, ale... No a cílem téhle hry je vlastně zemřít, když to tak řeknu. No a když nezemřem, tak to má 65 kol. No vlastně není cílem zemřít, je cílem přežít těch 65 kol. A na konci těch 65 kol bychom měli dostat ty peníze, co nám tam slíbili. Tak, abych to řekl na rovinu, už pořádně nevím, o čem mám točit ty herní ochutnávky. Poraďte. Každá hra je mojí inspirací, takže neváhejte. Raďte. A pozor, tady to jsou špatný balónky. Nebo to. A to já potřebuji koupit to. Jo. Dělo, protože něco může rozbít ten dělo. Aspoň jedno by to dělo chtělo. Ježiš, ne. Ty jsou strašně rychlí. Tak, dělo, super. Tak to dáme sem, aby mohlo všude. A pozor, na tohle to jsou dobrý jen tyhle ty opičky, protože oni vidějí ten balónek a tady ty to třeba nevidí. Já to mám strašně nahlas, já vůbec neslyším. Co jsme to dostali? Nějakýho lepícího něco.
To je úplně nejlepší, pak když si to vylepšíme, to pak vlastně nemůžeme skoro prohrát. A pozor. Zase další vylepšení. Stihneš to? Ne! Tak jsme bez 4 životů. Chtělo by to asi nakoupit víc opic, no. A tady to je ten balónek, který může rozbít tento dělo, takže ještě, že to dělo máme. Vidíte, jak se nenápadně blíží. Tak, bum, a je potom. Já bych měl to dělo možná trošku vylepšit, protože, no já mám já. Tak střelte do toho jednoho no to se nevyplatí tam dávat to. No jsme v 28. levelu. Wow, úspěch. Tak. To je podle mě blbost, ale tady to už ne, tady to je k tomu dělu, ale tady to je k těm opicím. Tohle z toho. Já radši vylepším tady ty šipky, až na ně bude. To je jiná rychlost už. No, ale... Střej potom. Yeah. No. A tady to je ananas, který vlastně bouchne, no. Ale já hlavně potřebuji tady. Tak. Je to celý vycpem opičkama. To je jediný způsob, jak Ninja Monkey, to je tohle. Dáme spíš sem nahoru. No, tak tady kvůli tomu jsem chtěl, aby ta mapa měla vodu. Nemůžem to pokládat do té světle modré trati, ale můžem to pokládat sem třeba. Ale mě by se to hodilo sem. Strašně moc toho nějak utíká. Že to bylo. Sem všude dáme. Jo, konečně to je tady. To nejlepší, co může být. Tak, teďka tři šipky za sebou. Nebo 3 naraz, takhle. Možná bych měl dát to dělo sem i. Protože jinak nestíháme.
Už jsem myslel, že jsme mrtví. Dělo, prodat, koupit nový, sem. Sem. Tak to je velké špatné. Tak to jsme moc nevybrali dobře. Měl jsem si to poskládat. To je skoro poslední záchrana, kterou můžeme použít. Já prodám tady ty malý opičky nahoře. Koupím tohle, tak, dobrý. Já nevím, jestli mám koupit to letadlo. Asi ne. Ještě jsem opičku. Ne, já už nevím proč. Tady nám totiž chybí ta jedna. Kvůli tomu dělu jsme jí dali pryč. Ale to byla asi chyba. No, hnedka to jde líp, jo? No tak nejde to dobře. Ach jo. Blbě jsme si to postavili. Blbě. Já jsem se nepřihlásil, to je jedno. Prostě jsme si to poskládali blbě, no. Ale tak co? Na ukázku hry to stačilo. Takže já se s váma rozloučím a čau čau.